Jmenuji se Georg Wigger. Jsem vedoucí marketingu a prodeje ve společnosti Kemper a dnes se nacházíme v Mecklenbursku předním Pomořansku na krásné Mecklenburské jezerní plošině. Jsme hosty zemědělského družstva Hohenwangelin obhospodařujícího 3500 hektarů půdy. Zemědělský podnik nám dal k dispozici velkou plochu kukuřice, protože dnes chceme zahraničnímu tisku z oboru zemědělství předvést stroje, které představíme na veletrhu Agritechnika. Jedná se o nové žací adaptéry řady 300 Pro a 400 Pro. Je vlastně cílem nové řady Pro? Oslovili jsme mnoho dodavatelů a velkých zemědělských podniků na mezinárodní úrovni a ptali se jich, co můžeme na našich adaptérech ještě zlepšit. Společnost Kemper už prodala sklízecí adaptér asi ke každé druhé sklízecí řezačce na světě. Odezva zákazníků byla zcela jasná. I v těch nejnáročnějších podmínkách. Za prvé menší ztráty při sklizni, za druhé ještě menší ztráty klasu při sklizni, za třetí vylepšení vlastností při sklizni polehlé kukuřice, ještě menší opotřebení a ještě větší odolnost sklízecích adaptérů. A přesně toho jsme dosáhli u naší nové řady Pro. Rád bych vám představil některé z novinek, které přináší řada Pro. V této řadě jsme upravili celé vtahovací ústrojí a rovněž příčný podávací kanál. Přidali jsme například patentovaný drápek, který pevně uchopí rostlinu a bezpečně ji přidrží, tu pak bubny umě vtáhnou dovnitř a následně ji ústrojí podá do sklízecí řezačky. To zajišťuje menší ztráty rostlin při sklizni a bezproblémový provoz. Druhá inovace se týká možných ztrát klasu při sklizni. U některých odrůd kukuřice klasy v době sklizně jen velmi volně visí a mohou spadnout. Z tohoto důvodu jsme zde nově instalovali tuto velkou desku, která bubny lépe zakrývá a padající klasy se mohou po desce přesunout do stroje, který je pak bezpečně vtáhne dovnitř. Třetí inovace se týká strojů s velkým bubnem. U polehlé kukuřice je důležité, aby se bubny co nejrychleji dostaly pod polehlou kukuřici. Proto jsme snížili výšku bubnů. To znamená, že nové velké bubny se nyní lépe dostanou pod kukuřičný koberec a polehlá kukuřice se rychle zvedne na bubny. To je klíčové, protože rostliny se pak nepletou v podávacím kanálu a dochází k menšímu ucpávání. Slizeň probíhá plynuleji s minimem reverzací. Čtvrtou novinkou jsou naše vysoce odolné díly, to je naše vysoce účinné opotřebitelné díly. Zákazníci s dnešními sklízecími stroji obhospodařují stále větší plochy a proto se musí dále prodlužovat i životnost našich přídavných zařízení. Z tohoto důvodu jsou nyní všechny díly sklízecího adaptéru, které jsou náchylné na opotřebení, ve verzi Pro volitelně k dispozici ve vysoce odolném provedení. Ty pak vydrží velmi dlouho i v takových podmínkách, jaké představují písčité půdy právě u nás. A to je jen první ochutnávka nových produktů řady Pro, které zůstávají věrné motu bezstarostná sklizeň a nabízejí mnohem více. Podrobnosti vám rádi sdělíme.